Vítejte v Minicích. Právě tady připravujeme do prodeje dům s velkou zahradou a krásným výhledem. Troufnu si říct, že tuhle nemovitost znám víc než dobře. No ještě aby ne, když jsem ji už jednou prodal před 4 lety. Tenkrát byl dům ve stavu šalenkor. No vlastně se na to teď můžete podívat sami. Bylo tady hodně hlíny a nebyl tady plot s bránou. Žádná kuchyně, podlahy nebo třeba koupelny. No jenom já jsem měl v té době trošku víc vlasů. Tohle všechno dodělali současní majitelé. A jelikož to není první nemovitost, kterou jim prodávám, tak můžu potvrdit, že dávají do rekonstrukcí vždycky celé své srdce. A tak celý dům dokončili ve standardu, ve kterém nechybí. Vinylové podlahy Fatra s elektrickým podlahovým vytápěním. Termostaty v každém pokoji. Betonová stěrka na celé obývací stěně. Na míru dělaná kuchyně ve vysokém lesku s pracovní deskou skaleného skla Luxraf. Kuchyně je mimochodem vybavená spotřebiči od Gorenje, konkrétně designerskou řadou Orajto. Dále nechybí akumulační krb od norského výrobce Nordpace. Na míru zpracované vestavěné skříně v chodbě a v ložnici. Koupelna se sanitou od Hans Grohe, které dominuje walk-in sprchový kout. A nechybí tady ani druhá koupelna, pro změnu s vanou. O bezpečnost se stará komplexní systém Jablotron s kouřovými a pohybovými čidly. O bezpečí před bzučícími upíry se postarají tyto na míru instalované protihmyzové síťky. Solidně se také postarali o zahradu, kde najdete japonské vrby, sakury, katalpy nebo třeba mangolie. Vlastně jediný, co tady zůstalo stejný, je tenhle krásný výhled na Minické stráně. Chcete se o domě dozvědět víc? Podívejte se na web www.dum-minice.cz. Na viděnou na prohlídkách.